Ach jo, je mi to všechno líto. Veliky mě tak honí a já byla ne tak hnusná. Jo. Tak si trochu pohraju. Ten sníh je trochu dobrý. To jsou volky. Počkat. Elena? Ona je chce zabít? Na to zapomeň. Nech je bejt, ty jedna. Jennifer! Co? Ne, Jen? Bože můj! Ty psychopate! Pojď, musíme ji zachránit. Musíme se na to sklouznout. Mně to nejde. Jsem tady. A tu udělám cestu. Ty ji vytáhni. Já se snažím. Pojď, musíme jít. Já se nestanu, dokud vás všechny nezabiju. Blbej sníh. Ne, ona jde sem. Pomoc. Jste mrtví, děvenky. Na to zapomeň. Žer sníh. Co ty děláš? Ne. Ne. Lavina. Jde na mě lavina. Pomoc. Pomoc. Jde na mě lavina. Tak je ti dobře. Sakra, pomoc mě je těžká. Už jdu. A její čas prasknul. Tak co? Je naživu? Omlouvám se, holky, ale sníh a zranění jí to moc nepomohlo. Cože? Ne, Luno. Teda, Jenny, i když po tom všem, co nám udělala, zachránila nám život. Přesně tak. Kde to? Co? Kde to jsem? Bože, proč mi tak strašně bolí hlava? Vy jste? Já jsem Bůh. A umřela jsi. Cože? Já umřela? Ano, bohužel. Bude tady tvůj otec. Cože? Jennifer. Bože, můj tati. Chyběl jsem tak strašně moc. Ty mě taky. Ale co tu dělám? Vždyť já dělám toho tolik špatně. Jenom, že si je zachránila, tak se udělala dobře, má synotičko. Bože, můj tati. A jakož jsi tak moc mladá, nemůžeš ještě umřít. Cože? Já půjdu zpátky na zem? Ano. Tati, ne, já chci být tady s tebou. To já bych taky rád, ale neboj. Zase se setkáme. Tak pojď. Prosím, Bože, vrátí zpátky. Bože, Jen, holky. Bože, ty žiješ, holky, já vás tak ráda vidím. Moc vám omlouvám za to, co jsem všechno dělala. To je v pořádku. Jsme teď spolu. Jsme kamarádky. Konec.